jednou. Hezké odpoledne, my vás hráči všichni zdravíme, ahoj! Já ti rozumím, tak já si počkám. Dovolte mi, abych představil hráče a své kamarády. Ne všichni jsou to fotbalisti. Začnu u modrých. Z Hradiště přijel můj kamarád, pan Kovář. HC Kometa Brno Honza Hrbka. HC Kometa Brno Tomáš Svoboda. Můj kamarád, ani nevím momentálně, kde je, možná ještě hráč uzal Příbrami, Laďa Volešák. Máme mezi sebou Brňáka jako poleno a doporučuji si s ním nic nezačínat. Tomáš Hrob! Bývalý hráč Budovky Brno, Honza Trousil! Je mi ctí představit člověka, který má minimálně takovou techniku jako já. A hlavně včera řekl, že dlouho nepil takhle dobrý pivo Jirka Steiner! Teď mám tu čest představit dva borce, kterým jsem podával tady v tomhle prostoru balóny. Pavel Kobylka, Petr Maléš! Máme tady dalšího borce a jsem rád, že přijel až z NHL. Martin Havel! Omlouvám se, že pořád chodím, ale já jsem takový v trancu, že jste tady, že si nemůžu pomoct! Už jsem dvakrát brečel, dvakrát. Brečeli jste taky? Cože? Reprezentační golman Ondra Pavelec! Další člověk, zajímavá tvář, podle mě blázen na svobodě Kuba Kohák! Reprezentační kapitán Kuba Horáček! Máme tady dvojici Marňáků, oba dva moc dobře znáte. Vašek Svoboda, Sagvantofík!